tak, že jo, jak to tam strašně... Bylo volno. Musíš, že to byl Mulrocksky uvítat. Hold jump to bounce higher of the of flipped portlet. Do vyskakovala na... Víte, že to byste byli normálně v reálném životě, že byste zabili korytančku, aby se prevrátila na ten krunýr, že jakože já jsem klikla, víš, úplně. A vy byste ho skočili a zabili. Teda vyskočili byste ne. Byste ho práskli. Byste ho práskli. A je to 1-0. 2-0. Ale ne. A aktuálně pokračuje náš čertík z minulého dílu. Ne, počkej, co to je? Kde si Bobby Kapela. Počkej, co to je? Takže paní Bobby Kapela, meme, vlastně druhá minulý díl a vlastně musela si s tomu do kapelu, kterou měla být smrti. Teraz pokračujeme dále, je to 2-0 a vidíte si nějaký další čelí. Doufám, že zase vyhraje. Takže všetci máte rádi, když Bobby natrpí. Ale mám hejtej, že bude berem, ne? Chcem. Dobre. Když to chcete normálně, ne? A samozřejmě, Ogina si musí pomoct Bugem na sledku, takže nechci mít tvrtí. Protože je profesionál. Protože ona se... Šance 0,1% to Bugnem. To mi napísal Vieskovi. Šance, že se na to dostane 0,1%. Takže asi je dobrý matematik. Mám asi taky takovou na minus 5. Zdravím tě, Vejsko, čau. Doufám, že to ukážeš, Vejsko. Doufám, že tě ukážeš. Jak se volá vlastně Vejsko 0? Vejsko 1. Vejsko 1. Ale Vejsko 2. No tak. Tak, či tak. Nekomentuju dále. Jakože ono to je docela lehká mapa jinak, že to... Jakože? To bude jako docela jist game. Jako PewDiePie s tím měl celkem problémy, nějaká problémy. PewDiePie to jako problémy, to je jednu svou rozdílu, jakože já zemám a vidíte potom... Yes, I did it! Zero deaths! Zero deaths! Au! Zas ty kokos, ta jistá noha tam bude... Tak budeš aj ty mě jednak. Nechcem. Jau, to je tam kapitíš, no? Šísa, to je tam, že? Ne, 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 tam vzadu na... Predu. To je slunko asi. To je Minecraft. To je Minecraft svět tady, víš? No, tam mám ještě pixelový svůj život. Jaj. To se tam sedal do prase. Asi to mělo na háku a ještě dali. Je to právě ta věda, jo? No. To vypadá tak žluto. A to tam svítí slunko, ne? Tak to je teorie jak prase. Že pani si nějaká žlutá, to vám má vidět slunko. Já že máte žlutačku, ne, jako, pohodně. Ježiš, co to je? Vy si myslel, že když řekne žlutačka, takže je žlutý a štíkutá prostě. Nebo žlutačka, to je jak keby žen. Já jsem si myslela, že je žlutý jako. Ale je taky náš žlutý, není náhodou? No asi jo, je to slunko bližší. Jo, tak to asi cíl není. Tak to asi není, to je, to byl život. To byl život. Jaj, no. Musíš vycítit ten život z dálky už prostě. Jo. Máš, ale, pozor, to třeba trošku. Shit. Easy game is life. Ináč, když dáš 99 životů, máš achieve. Jo, vím, to dáme. Že to je způsob, že, no ale nedáme. Co to stalo teraz? Takže 3-0. Či 3-0? 3-0. To je konci skoro, ne? Yes, 3-0. To je easy level, jako 0 deaths. No, 3 deaths. 3 deaths. Tak to tuším, ne, toto tuším. It's pretty good. Já jsem to išla tedy po tých korytnáčkách, keď jsem to hrala prvýkrát. Tu jsem kde si spadla dole. Tyvo, to byla dobrá na kraji, hej, noho, byla vedla. Úplně, no, úplně vedla jsem, já jsem to levitovala. Tam je cíl! Kámo, co se to stalo, ty vole, hej, Ježiši Kriste.
nás pretil na ty vole v prvém ten epizodě. 4-0. 4-0. From this moment, zero deaths. No. To. Já nechci. Ej, že to prostě playing correct, ne? Tak to bude ne. No. Že co to tady dávám, začí teď. Tak ale to dávám, ale tak to chlapci, vyjde to? Chlapci je všechno. Celý level prostě easy. Ale 4 dec. 4 dec až kolač. Co to tady nechci? Všechny. To jo. No budeš tak obratit, ale jdu, že ty jsi hned dva. Že Zero Dead sa nekoná, ale u Nitra, ne, ale u mňa ešte to riu, pretože mám 4-0, takže Zero Dead, still Zero Poking. Dead, ale že tvoj pohled musím vidieť na tej kamere. Lenže ty ideš na mapu, ktorá je taká, že... Trošičku hard. Co? Pro mňa je niečo hard? Tak to je ten červený gem teda. Break every box without dying. To earn a special gem? Ty jsi toho dal bez smrti. Já jsem měl všechny boxy. On tuto mapu už bez smrti dal. Já jsem měl všechny boxy. To? Ano. Ty jsi nevěděl, co to je za mapu? Ne. To je ta mapa, kde jsem strávil věčnost? No. A potom si vědomit, jak prostě jenom vyšel a dal jsem to bez smrti? Ano. Fuck my life. Říkal, dal si polovicu tého Slimberry Client, tak to dáš ještě. To je easy. Fuck, ale to je jako, že... A už máš natrénované. Díko, budu trénovat nějaké takové věci. Trénovat má. Vytrénoval se tady. Toto. Nemá to natrénované, nemá. Nemá to natrénované. Ale jako žádný to, já sám mám. To bylo jako, že první kace kapitál má ten prvé, tam, ne? Jo. Šup. Šup. Šup, skok, tak to, další vták, skočit, na toto, život, strát. Takže zase. Já jdu na to. Pes pala to za to. To se řekl, že pes pala jako na to. Ty kráva, jdu na to. Red Jam Boys. Red Jam Boys and Grills. Grills. Počkaj. Tam je enter, tak to dám, kde by to vzal. Ale tuším. Musíš umít, jak se nesvědčí určitě. Mám. Udá se. Můžeš jiný uvidět. Ani pri volnou svědču, ani pri něčem. No, that sucks. That sucks. So hard. Ale zatím Zero Deaths, boys. Zero Deaths. Ty zase, na krabice, ano? No. Ty hrobky byly těmné, tušáme. Tak tady tušáme. But zero dead boys. Úplně calculated. Fucking Frank Albert. Zero dead. Toto je fakt, to zvláte smáka. Máme to ještě vás nejde. Nebo mi jako dneska jednou udělat určitě jako. Máš ještě po nějaký či ještě? Ne. Já. Ani ne, že půjde ještě nebo. Mám pořád stres. Teraz bude checkpoint, pane. Tak, ano, úplně hore podám. Zero deaths, boys. Zero deaths. Ináč, porty skončil hry to na pilo, budeme každý dát. Nedaru? Nedaru. Ako skončil s... On už dva týdny nevydal video, mu to nevydá. Ha, because he suck! To bude dosáhat na halu, že jako to dá na prvý kát, a on to nedává jako dva týdny.
A jako taky docela... Jako tomu tak trochu pošlem. Tak ansky, jo, že no, jako to mám příklad tady s Vinigenem a s Redgenem. Úplně... Zero Dead. Zero Dead Boys. And you. To ještě nejde, že? To ještě nemám dojít, že? Tak už jsem se viděl trošku jako že hned kábly. Kábly jsem viděl. Kábly. To co bylo? To byl buk? To bylo? To byl buk? Ty jsi tam už stál. Já jsem nastál. Už tam stál. Já jsem stál a prostě to nové... To dalo preč? Normálně slow motion kvůli. Fuck this game. Fucking red líška. Co to je? Jaké to zvíra? To je Bandicoot. Jaké to zvíra? Bandicoot. Co je to za zvíra? Bandicoot. Co je Bandicoot? Bandicoot je postulanský Bandicoot. A Bandicoot je víc Bandicootu teda? Co? Je víc Bandicootu teda v ten vývoj? No, koko Bandicoot. Co? Koko je Bandicoot. On je víc Bandicoot? Já jsem Bandicoot. On je Bandicoot? Ano, on je Bandicoot, jo, je sestra. A on se volá jak druhý jméno nějak, ale ne? Čeká si ho predisko, ne? Čeká se volá Bandicoot? Že on je originální Bandicoot, ano? Počkej, ale teda sám ho nesustředuješ a už to nedávám, pro. Počkej, víte si něco, on je originální Bandicoot. On je zvíra Bandicoot. A Coco je Bandicoot. Coco je Bandicoot. Fuck my god. To je jak, že Sonic the Hedgehog. No. Tak on je Crash. Bandicoot. Takže počkej. Takže když je on Bandicoot. A počkej, jaké má první jméno? Crash. Co se tady děje, čo to? Už ho ponáhlaš, už se nesoustředíš moc. Čekala, já mám vždycky... Keď se to ještě raz stane, tak rozkupím někomu sandálu. Už se to bálo, viděla jsi to? Už se to bálo dáhle. Už si říkal, lololo, please time, to bude nabitý. No, please. Please time. Magic. Je to bylo ono, že? Úplně najtrapnější situace, to je to prostě úplně nic. Úplně ľahké. Úplně ľahké. Keby skapal něco ťažší, tak... Iba ty boty tam. Pak se nastaví, jako to se vyprdel. Ale furt to je 4-2. 4-2 na takéto level. Te porty, kapí na latíně. A já prostě... Two deads. Kámo, ale ty trochu už umírem jako ty. Jakože docela, jakože ani saunu nepotřebuješ, tak lebo tady je sauna. Tady je sauna, more, tu je víc stupně než sauně. Tu je víc. Tady jakože, kebyže máme tady vedle saunu, tak až budeme tady ty výkora, protože tady se asi víc nepotíme než sauně. Sauna, když je tomu to jakože docela slabá. To ještě to tu nevíš nikak. To má něho prostě možná se dát, potom víš nikak na dvaní. Víš, co by byla halus? Jsem tam chtěl jaký checkpoint, jako jsem tam face daleko a nemám checkpoint. Mm-hmm. Jak fungují oni ty hajzly? Musíš ho točit. Zero fucking death. On je tady kot. Jak se volá ten typ? Embryo. Yes. Nitrus Brio. Jsem byl fakt normálně, nové se dobrá, je fakt, že jsem nevěděl, co se stalo. Na to asi se jdeme, nebo jako to tu asi bude halusno. To tam se jdeme radši, dáme panu nebo. Takže... Takže... No Billy Jam, protože... Jakože, kdybych měl Zero Deaths, tak to dám na 100%. Ano, tam jsem měl. Neumřel bych tam. Já to například zero fucking deaths. Because that's such a easy game. Musíš vycítit šifot. Šifot? To není len tak, to je... To musíš vycítit šifot. Šifoty. Takže... Porty. Tak.
takto stěnou porky jako Pokémon neví to 4 a neví hrát. To bylo jaké drsné. To bylo jaké hnusné. Já jsem si to úplně vědomil, jak jsem to řekl. Teraz to bylo fakt, úplně hej. To bylo jako fakt hnusné. Když jsem si vyhrál. Zase další challenge. Tři. Tady už čtyři. Máme byla vlastně vysvětlí než tři. Podle nás nebo čtyři, čtyři, alebo čtyři, pět. Já jsem nemal moc smrti, já jsem nemal. Ten bonus jsem nemal šel smrti. Ale i tak jsem umřela předtím. To jsem padal, ale jste mohli. Tak! Stačila kapela teda v tém případě. Kapela Ogina stačila. Ok, takže budem pokračovat v ďalšom diele mapou Lights Out, ja idem momentálne otvoriť okno dvere, idem na vzduch, lebo asi skapem tuto. Takže vidím sa v ďalšom videu, čiže adios a 130 lajkov na ďalší diel. To je málo. Musí tam byť 130 plus tvoj vek. 16. Plus môj vek. 21. Nejaká plný vek. A váš vek, si to spočítajte. Je to okolo nejakých 220 lajků, takže... Takže tak. To nedajú. Tak budu musel... Ani prvý diel nemá 220 lajků. Tak, musel zabrať. Vytvoľte si ďalšie účty nejaké a pozdieľajte to kamarádom. A keď bude 220 lajků, tak to budú aj končiť vedľa nás. Bude to... Zabijacky. Proste bude to crash, kde budeme my dva z kameru a ešte tady bude jedna kočka, druhá kočka, tretí kočka, bude tady úplne bordel. A budú nás zabíjať. Takže bude tady úplne zabijacky crash. Killing Crash, Immortal, jak se to hlavně, Fatality Deadmatch, tak bude prostě. Že 220 lajků. Fuck, ty jsi to byl. Koliko 220? 220. Takže vidím se v dalším videu a adios.